Ahoj všem, vítám v Geek Roomu. Nějakou dobu jsem byl pryč, ale teď bych zase nahrával některá videa. Teď jsou prázdniny, já jsem se tady rozhodl, že bych vyzkoušel CachyOS, který je založen na Arch Linuxu. Tady vlastně už vidíte KDE prostředí, kompletně rozběháno, se vším všudy. A já tady mám jednu takovou featureku, co jsem se rozhodl, že bych udělal takovou krátkou nahrávku. Je to podpora dynamických wallpaperů a KDE Plasma tohleto podporuje. Je to v podstatě nějakým způsobem převzato z Apple. A tady vlastně se můžeme teď podívat na GitHubu. Existuje takový malinký projektík, který se jmenuje Plasma 5 Wallpapers Dynamic. Ty pětky, protože teď už asi víte, že už teď máme Plasmu 6, tak on už to jakoby předělal, takže sice se to tady pořád jmenuje 5, ale jakoby zmigroval na ty novější knihovny, takže to běží v pořádku pod 6. Co to dělá? Já jsem si tady včera stáhl, tadyhle vidíte 4 obrázky. Ty obrázky v podstatě zaznamenávají stejný ostrov v jednotlivé časy. Jo, tady vlastně vidíte ten ostrov. Někdy, když už je tma, potom, když vlastně začíná svítat, tohleto je vlastně během dne, tohle je k večeru a zase pak se to přetočí. Vy si vlastně tohleto byste si mohli poskládat do nějaký smyčky a aby se vám v určité časy to přepínalo. No, ta myšlenka, ta je jakoby daleko víc. Ta myšlenka je vlastně už daleko víc domyšlená s tím, že ještě navíc to podporuje určité přechody. Jo, tadyhle vlastně, když se podíváme, tak v tom projektu existuje takzvaný Solar Dynamic Wallpaper, kde vlastně na základě sluníčka, GPS souřadnic, které vy vlastně tomu poskytnete, tak on si spočte sluníčko a nějakým způsobem vám jakoby osvětluje ty části toho, jakože to vlastně simuluje přechod toho sluníčka. S tím, že ještě navíc vám jakoby dělá určitý proložení, když si to tady zapnete, tak tady je vlastně takový parametr crossfade true, který vlastně umožňuje i jakoby prolínání těch obrazů, takže vám opravdu se zdá, jakože postupně svítá, jo, třeba, nebo postupně vlastně to sluníčko zapadá, takže se to stmavuje. No a vidíte, že už tady v té struktuře, jak to tady on ukazuje jakoby na příkladu, je, že vy máte možnost i vyměňovat právě ty dílčí obrázky. Takže já, když zapnu ten manifest, kterým se to konfiguruje, manifest JSON, tak tady vidíte, že jsem to už nachystal. Jo, vidíte, že tady jsou ty naše 4 obrázky, mám tady definovaný časy, kdy tak zhruba bych chtěl, aby se jakoby plně projevil ten jednotlivý dílčí obrázek a plus nastavení vlastně parametrů pro to sluníčko. Jako takový. No, celkově potom se to vlastně spustí, tady on má příkaz, ten je vidět tady v té dolní části. Jo, používá se vlastně tady ten skript a vy potom vlastně mu řeknete, který ten manifest chcete použít a on poměrně dlouhou dobu to vytváří. Jo, on to tady i píše, že opravdu je to náročný na velikost paměti a na spotřebovaný čas, protože ono to počítá právě to sluníčko, dělá to různý ty překryvy a tak dál, takže je to jako náročnější a vytvoří výsledný soubor, jmenuje se Wallpaper a má tady tu koncovku Aviv. Ta je podporovaná v KDE a to si tady ukážeme, že vlastně když já se teď vrátím na tu plochu, tady teď vidíte, že já už mám kolem
19 hodin, takže už tady vlastně dochází k tomu přechodu, že postupně vlastně to sluníčko už mi zasíná, jo, že už vlastně za chvilku přijde tma na ostrově. Tak tadyhle já dám pravý tlačítko na ploše, dám pracovní plocha a tapeta. A tadyhle je v tapetě wallpaper a tady dáte type tapety a tadyhle standardně asi máte picture, jo, obrázek. Já tady zvolím tu poslední možnost dynamic. Jo? A v tom dynamiku většinou defaultně je takhle jenom tady ta modrá obrazovka, ta je jako default. No a vy normálně dáte add wallpaper a dáte tam ten wallpaper, který jsme teď generovali. S tím, že tady nezapomeňte, že musíte, aby on to přepočítal v nějaký smyčce, tak tady musíte dát nějaký čas, tady je třeba defaultně po 5 minutách on to všechno spočítá. A to je celý. Vlastně dáte použít OK a tapeta vám pojede tak, jak jsme si říkali. S tím, že já mám vlastně k dispozici, kdybyste chtěli přímo tady tu tapetu, tak já vám ji nazdílím. Je to normálně, jak už jsem mockrát říkal, třeba dřív v Public Wallpapers na GitHubu a tady jinak si to můžete všechno prohlídnout, co tady je k dispozici, ale ty dynamický jsou tady a má to pod složku Island. Jo, takže tady vlastně to najdete a ten wallpaper je potom tady spočtený, takže ten se dá třeba přímo použít. Jo, takže tak, pokud budete mít nějaký další dotazy, tak mi to pište pod video a můžeme zkoušet různé věci. Tak jo, čau.